To stejně nedá. Počkej, no. A teď to... Kde to je? Dvě slova. První slova. Koření života. Jmenovat nevím. Dělej! Jeden člověk nějaký. Čteš si na záchodě. Chvíčka, afekt, ale... Druhý slovo, jo? Druhý. Já už nevím, co tam bylo. Houslistka. Ne. Jako nějaký nástroj hudební, bicí kapela, nebo orchestr. Banda. Kopačák, to je výkop. Ty jsi fotbalista. Velký hřiště. Jako myslíš kompletně celý nějaká jako děj, nebo něco takového? Nebo jako ty osoby, je to osoba, jo? No. Nechte ho to dokončit. Jeden, pojď ještě. Hráč. No, to je první slovo, jo? Hráč, ne, druhý. No a první slovo je... Jo, ne, to předvěz, to je strašně těžký. Jo, jsem chtěla hádat tady co to. To je taky ospalý hráč. Ospalý hráč. Pojď. Jakože nevíš něco, tak si to Jo, je to jako něco s pokerem a tak jako hazard, nebo ne? Trošku. to má být jako poker. Falešný hráč. To je strašně těžký se to předvádí, jo. Dobrý.